partnery České asociace amerického fotbalu a ČAF TV jsou Under Armour, váš tréninkový partner. Kitford Praha SRO, český výrobce interiérových barev nejvyšší kvality. Wilson, dodavatel míčů na americký fotbal. Bayer Team Sports, provozovatel serveru BikeAthletic.cz. Na partnerství záleží. Většina fanoušků si už zvykla, že středeční podvečer patří premiérovému dílu ČAF TV. Ani tento týden tomu není pochopitelně jinak. Jako tradičně se s naší kamerou vypravíme na dva stadiony. Nejprve zavítáme na trnavské Energo, kde místní Bulldogs přivítali v nejvyšší divizi 1 vedoucí tým tabulky Prague Black Panthers a poté zamíříme do Pardubic, kde se odehrála bitva o město Perníku mezi prvním a druhým týmem tabulky. Jinak řečeno, Stallions přivítali městského rivala Bucks. V rubrice Téma víkendu nás tentokrát zajímalo, jaký zápas či zápasy považují hráči nebo trenéři za své nejlepší v kariéře. Trnavští Bulldogs vyrukovali na největšího favorita soutěže s novou zahraniční posilou, kterou je Raymond Bradley. Tento dlouhovlasý a rychlonohý running back byl na hřišti hodně cítit a jak později uvidíte, blízkl se kromě jiného i parádním touchdownem. Kvalitu zápasu ale výrazným způsobem ovlivnilo počasí. Rozbahněný a kluský terén, který byl po celý zápas neustále skrápěn dešťovými provazy, neumožnil oběma týmům předvést svoji nejlepší hru, která je založena hlavně na pasové hře. Paradoxně to ale byla právě hra vzduchem, která přinesla úvodní dva touchdowny. Nejprve se prosadili domácí, to když přihrávku Bútory dokázal skrotit uzdravený Josef Klockner a prostředkem hřiště si doběhl pro prvních 6 bodů v zápase. Vedení ale slovenskému celku příliš dlouho nevydrželo. Quarterback Dundáček přesně našel nabíhajícího Berana a Pražané rázem získali o poznání výhodnější pozici ke skórování. Tu také hned v zápětí využili. Jan Beran měl tentokrát jednodušší úlohu a 7-jardový pas svého quarterbacka ani tentokrát nepustil. Kikr Hruboň, stejně jako před ním trnavský kopáč Dian, byli při extra pointech úspěšní a první čtvrtina tak skončila nerozhodně 7-7. Druhá část nabídla podobný průběh jako ta úvodní, pouze s tím rozdílem, že jako první se bodově dokázali prosadit Pražané. Touchdown Voleského vám bohužel z technických důvodů nabídnout nemůžeme. Ten v podání domácího Raymonda Bradleyho už ovšem ano a jak můžete sami vidět, opravdu stál za to. 80-jardový run se totiž nevidí každý den. Do druhého poločasu už ale americký import pravděpodobně kvůli únavě z dalekého cestování nenastoupil a to znamenalo pro domácí velkou ztrátu. Přesto se žlutomodrým dařilo s favoritem držet krok. Přispěli k tomu i dva zachycené interceptiony po nepřesných pasech quarterbacka Chvaliny, který po přestávce nahradil startera na této pozici Jana Dundáčka. Další změnu skóre tak přinesl až úvod závěrečné čtvrtiny. Přehozený snap skončil pro Bulldogy nešťastným dvoubodovým safety. Domácí se sice snažili s nepříznivým stavem něco udělat, ale většina jejich akcí končila nekompletními pasy nebo minimálním progresem. Klíčová situace pak přišla necelé 2 minuty před koncem zápasu. Slibný útočný drive Černých panterů dotáhl na několikátý pokus až do endzóny Trnavy quarterback Chvalina a tím získal rozhodující náskok pro svůj tým.
V závěru domácí museli ještě více riskovat, což vyústilo v další touchdown Pražanů. Nepřesný pas Bútory zachytil Ondřej Chvojka a 90-jardovým ranem si doběhl pro interception return. V utkání, které i díky výše zmiňované nepřízni počasí nenabídlo příliš atraktivní fotbal, tak nakonec vítězili hostující Black Panthers rozdílem 15 bodů, 29-14, a jako jediný tým nejvyšší divize 1 zůstávají stále neporaženi. Letní stadion v Pardubicích hostil v neděli asi nejočekávanější letošní derby. Už při samotném rozlosování se o duelu Stallions proti Bucks hodně mluvilo a napětí houstlo každým dnem, kdy se oficiální výkop historicky prvního pardubického derby v jedenáctkovém americkém fotbalu blížil. Vnímám to samozřejmě jako velký zápas pro nás. My jsme se na toho soupeře připravovali stejně jako na všechny, protože na všechny se snažíme připravit naplno, ale samozřejmě ten podtext toho, že je to první historický derby a hrozně důležitý zápas, je to boj o město, navíc zároveň o čelo divize, takže určitě to vnímám silně a bude to napínavý a důležitý zápas. Žádný tým není neporazitelný, bude to ale hodně emotivní a důležité bude, jak to zvládneme, hlavně psychicky. Mírnými favority byly přece jenom domácí Stallions, kteří v loňské sezóně sbírali ostruhy v nejvyšší divizi 1 a i díky těmto nazbíraným zkušenostem jsou letos zatím bez ztráty kytičky na čele divize 2. Výsledkově samozřejmě nemůžeme být nespokojený, protože máme 3 vítězství, ale vnímáme pořád, že máme v té hře nějaké rezervy a snažíme se je zlepšit a být prostě lepší. My jsme samozřejmě loni měli v té divizi 1 potíže, hlavně s útokem, neříkám, že obrana byla bez problémů schopná eliminovat útoky soupeře, ale myslím si, že v obraně, ono je to taky jednodušší tu obranu trochu vytrénovat, aby byla schopná konkurovat, takže tam se nám ještě jakž tak dařilo, ale útok nám loni příliš nepomáhal, proto jsme vlastně letos sehnali posilu importa na pozici quarterbacka Scotta Dohertyho, který už má zkušenosti s českým fotbalem, hrál loni v Příbrami. Takže ten nám samozřejmě hodně pomohl a tím, že se zvedne útok, tak se zvedne i obrana a ten tým potom šlape mnohem lépe. Oproti tomu pardubičtí Bucks jsou bezesporu největším překvapením celé druhé divize a stejně jako Stallions, i oni doposud nepoznali hořkost porážky. Tým, který má ve znaku kozla, táhne především dvojice amerických importů Joshua Henry a Justin Edwards. Neméně kvalitní práci odvádí u týmu také zahraniční kouč Jason Blasco. Máme mladý tým a základ toho je, že se chce učit a učí se opravdu rychle. Poslouchá rady a to je jedna z věcí, proč jsme zatím tak úspěšní. V dnešním derby se chceme prezentovat naší fyzickou hrou, protože na to máme vhodné typy hráčů. Chceme vypnout jejich defense naší ofenzivní hrou a pokud budeme v každé čtvrtině skórovat, tak budu spokojený. Klíčem zcela určitě bude pokryt ty jejich dva importy, kterým tvoří hru. My se chceme prezentovat svou hrou, chceme hrát svou hru na svý úrovni, nechcem se strhnout právě do nějakých pošťuchovaných nebo do něčeho takového. Chcem hrát hlavně fotbal a víme, že ta síla je především v těch importech, což ale neznamená, že bychom si mysleli, že můžeme bránit jenom je a že zbytek týmu není schopný uhrát nic jiného. To samozřejmě víme. 1, 2, 3, 4!
vím, že to dokážete. Na konci. Na konci. Přijdeme ruce. My jsme vítězové. Jděte do toho se mnou. První útočný drive zápasu měli k dispozici domácí Stallions a jasně ukázali, jak velkou ofenzivní silou v současnosti disponují. Quarterback Doherty nejprve přesným pasem našel wide receivera Horáčka a pak vyzval k běhu výborně hrajícího running backa Petra Plačka. Vyústěním tohoto úspěšného útoku pak byl premiérový touchdown pardubického derby, o který se postaral Jan Beneš. Ofenzivní část pardubických Bucks se opírá především o kvality amerických importů a tak nebylo žádným překvapením, že většina míčů směřovala právě na tyto dva borce černé pleti. Obrana Stallions ale byla nejenom na ně výborně připravená a během celého úvodního poločasu je prakticky nepustila za hranici svých 30 yardů. Klíčovou postavou současného výběru Stallions je quarterback s kostarickým pasem Scott Doherty. Z jeho další milimetrové přihrávky vytěžil pro domácí Hřebce druhý touchdown Jan Horáček. Kluci byli ze začátku nervózní, což není nic neobvyklého, ale jakmile jsme dostali ty dva touchdowny a bylo to 14-0, tak se jich začali bát a najednou nevěděli, co hrát. To se pochopitelně podepsalo na tom dalším průběhu utkání. Hostující Bucks byli ve velkém útlumu a pod drtivým tlakem domácí offense se jich herní strategie hroutila jako domeček z karet. Po zemi byl v dresu Stallions k nezastavení running back Plaček a recepce obraně kozlů nepodařilo najít ani na pasovou hru Scotta Dohertyho, který i nadále exceloval a trefoval své nabíhající spoluhráče s hodinářskou přesností. Po tomto touchdownu Petra Máraje se už po třetí v zápase mohl na oslavnou jízdu vydat i živý domácí maskot. Zmar černobílých dokládá i tento nepřesný pas quarterbacka Krulyše a zachycený interception, který si připsal Filip Šupej. I tato chyba Bucks byla posléze potrestána, když se dravým průnikem skrz prostředek skoprnělé obrany hostí po druhé v utkání bodově prosadil Jan Horáček. V deváté minutě druhé čtvrtiny se opět zaskvěl Petr Plaček, když už po několikáté prosvištěl obranou Bucks jako nůž máslem a navíc tento útočný drive si o pár okamžiků později také osobně dokončil krátkým ranem, který znamenal už pátý touchdown Stallions. Když pak v závěru druhého dějství nasměroval Scott Doherty další přesný projektil, tentokrát na sprintujícího univerzála Máraje, a ten s ním v poklidu doběhl až do koncové zóny, sektor fanoušků Stallions byl opět na nohou. Do kabin odcházeli oba týmy za stavu 42-0 pro Stallions a o zápasu bylo prakticky rozhodnuto. Hodně mě překvapila ta rychlost a dravost, s jakou na nás nastoupili. Byli rychlejší a my jsme tomu nedokázali čelit. Myslím si, že jsme byli lepší ve všech aspektech hry, ale pokud bych měl vyjmenovat ty klíčové, tak by to určitě bylo to, že jsme v útoku přišli na no huddle offense, čímž jsme zrychlili hru a z toho pramenili jejich chyby. Z naší strany bylo určitě špatně to, že jsme se neudrželi jako offense na balónu. No, samozřejmě, pokud celý zápas je na hřišti defense, tak je pod tlakem a z toho logicky plyne to, že soupeř může skórovat nebo má tu šanci skórovat. Takže asi největší problém byl naše offense hra. Měli jsme něco připraveného, nakonec jsme to nehráli. Co k tomu víc říct? Ve třetí čtvrtině domácí Hřebci přece jenom trochu ubrali na útočné aktivitě a bodově se dokázali prosadit až na jejím konci. Šestý úspěšný pas v podání quarterbacka Dohertyho znamenající touchdown zužitkoval Jan Beneš a stejně jako Máraj a Horáček si na své konto připsal druhý zápasový touchdown.
největší příležitost ke skórování se hostujícím Bucks naskytla až v samotném závěru, když se konečně dokázali přiblížit na dostřel endzóny Stallions. Hřebci ale své v zápase nedotčené území nepustili ani tentokrát a v tolik očekávaném derby tak nakonec deklasovali svého městského rivala rozdílem třídy 49-0. To největší vítězství, které jsme mohli za tu letošní sezónu získat, je to derby, který bylo hodně očekávaný. A jsme rádi, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. 49-0 je opravdu výborný výsledek, nikdo z nás to nečekal. Čekali jsme, že to bude trošku vypjatější zápas, ale zvládli jsme ho úplně fantasticky, takže paráda. Projevila se tam zkušenost těch tréninků, že opravdu hodně hráčů chodilo na ty tréninky, tvrdě jsme trénovali na tuhle tu chvíli, takže nám vycházela pasová hra, kluci věděli, co mají dělat, kam mají běhat, co blokovat, takže všechno to vycházelo tak, jak mělo. A je to vidět na výsledku, jak to dopadlo. Určitě jsem nečekal takovýhle skóre, to 100% ne. Nicméně rozhodně si nemyslím, že by úplně odpovídalo v obrazu té hry, ale samozřejmě prohra je prohra. Co víc bolí, tak je styl té prohry. Prostě prohráli jsme, byli jsme namotivovaní, šli jsme do toho s tím, že uděláme dobrý výsledek. Nezbývá, než smeknout před naším soupeřem. Nemyslím si, že by nás nějakým způsobem překvapili. My jsme věděli, že mají výbornou pasovou hru, Scott je prostě v životní formě, takže jsme věděli, že to bude na kornerech. Bohužel teda máme absenci kornerů. Zranil se nám nejlepší hráč defense, který nemohl nastoupit v tomhle utkání, a to prostě tu hru poznamenalo. Byli jsme na to připravení, bohužel prostě byli rychlejší. Nečekal jsem, že to bude tak jednostranná záležitost, ale po týdnu přípravy jsem jak útoku, tak obraně věřil. Přišla spousta fanoušků a my jsme jim ukázali, že tímto vítězstvím jsou Pardubice teď naše město. Já si myslím, že hlavní příčinou, proč jsme tam, kde jsme, tak je příchod naší nový posily, Scotta Dohertyho, který hraje na pozici quarterbacka. Což je úplně super chlap, výborný trenér, dokáže si poradit v jakýkoliv situaci, dokáže ten tým uklidnit, na tréninku je úplně fantastický, dokáže naordinovat to, co potřebujeme, hlavně má skvělou práci vlastně s videama, takže dokáže toho soupeře úplně parádně rozebrat, takže každý týden hrajeme vlastně něco jiného, co na toho soupeře platí, on to vidí a to si myslím, že hodně pomáhá ten tým pozvednout. Máme dobrý tým, který vyniká svojí komplexností, útok skóruje poměrně dost bodů a v obraně se nám daří získávat turnovery. Musíme ale na sobě dál pracovat, abychom byli ještě lepší. Porazili jsme všechny čtyři, což vlastně nás staví do role favorita, což je pro nás samozřejmě potěšující, ale zároveň hodně těžký, protože je těžký zůstat v té roli favorita a nepodcenit soupeře, který už půjde do toho zápasu s tím, že jednou prohrál, tak to třeba přijde zás. Ale my musíme zůstat opravdu tam, kde jsme, nebejt na hrušce, nebejt namyšlený, že jsme vyhráli, tak všechno přijde samo. Takže opravdu hrát tak, jak potřebujeme a hrát do úplného konce, co umíme. Nejlepší zápas, když jsem dal v roce XY touchdown Panteru, první touchdown Příbrami. Těch zápasů jsem odehrál už řadu, když to takhle řeknu, a který byl nejlepší, myslím si, že asi tenkrát finále proti Bratislava Monarchs, což už je hodně dlouho, kde jsme vyhráli a nevím, bylo to takový velmi příjemný, díky tomu, že jsme vlastně završili hat-trick Lions, co se týče titulů, tak to bylo pro mě asi to nejlepší. Můj nejlepší zápas, co si myslím, že určitě jsem hrál, a i jak atmosférou pro mě, tak i tím výkonem, si myslím, že bylo finále proti Panthers v dresu Blackhawks v 2011, kdy vlastně jsme vyhráli o jeden jediný bod posledních vlastně vteřinách zápasu, krásný zápas, úžasný zážitek v Edenu, takže nádherná atmosféra. Popravdě řečeno, asi to bude z nějakých jeden ze zápasů pravděpodobně juniorského mistrovství Evropy, kde jsme si prostě zahrali ať už v Moskvě nebo v Glasgow a tam prostě ať už to se týče atmosféry, stadionů, všeho tam
Určitě by tam byly nějaký jako individuální zápasy, ale myslím, že obecně tenhle ten zážitek je jako nejlepší. Těžko hodnotit, ale hrozně moc. Samozřejmě, když vezmu způsobení v Panterech, tak určitě finále České ligy plus asi nejlepší zápas pro mě byla Vídeň v rakouské lize. Deštivý počasí, mokro všude, 3000 fanoušků, úžasná atmosféra, prohraný zápas sice. Moje první zápas, kde jsem naskočil jako starter v obraně, první hra, zákrok, úplně skvělý pocity. Ten tým mě prostě přivítal do toho týmu, ta atmosféra tom týmu tam byla úžasná a hrozně rád na to vzpomínám a je to taková srdcová záležitost. Co se týče toho normálního působení, to znamená Highlanders víceméně, což je ta nejdelší štace, jako je třetí, tak určitě zápas s Brnem o vítězství kdysi dávno v lize B, kde jsme tehdy přijeli, vlastně sice jsme prohráli asi 30-0 nebo možná o kousček ještě víc, ale tehdy ten tým fungoval a byl to úžasný pocit jeho součástí prostě. Partnery České asociace amerického fotbalu a ČAF TV jsou Under Armour, váš tréninkový partner. Kitford Praha SRO, český výrobce interiérových barev nejvyšší kvality. Wilson, dodavatel míčů na americký fotbal. Bayer Team Sports, provozovatel serveru BikeAthletic.cz. Na partnerství záleží.